Piráti porazili v 19. kole Tipsport Extraligy pražskou Spartu 6-5 po prodloužení. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Zdeňka Motáka. Velice podobné utkání, jak herně, tak i výsledkově. Utkání, které jsme tady hráli v první čtvrtině, z naší strany ta první třetina byla velice špatná. Pak jsme se i herně zvedali, srovnali jsme ve druhé třetině krok s domácími a taky se nám povedlo srovnat v powerplay, za to jsme samozřejmě vděční. Nicméně obecně strašně hodně lacině inkasujeme, budeme se muset zaměřit na obranou hru. Děkuji a nyní domácí trenér Jan Šťastný. Tak já musím říct, že hlavně v první třetině jsme byli svědkem divokého utkání, asi pro fanoušky krásné utkání, nebo pohled z tribun byl krásný, ale pro trenéry dá se říct velmi náročný, co se týče srdeční soustavy. A já musím říct, že je hrozně důležitý, že myslím si, že důležitá věc byla, že jsme zareagovali, že jsme vsadili to, že jsme vyměnili brankaře a dali jsme mužstvu nějaký impuls a Sparta, šli jsme do utkání s obrovskou pokorou, protože jsme viděli jejich utkání ve Švédsku a hráli famozně a opravdu připravovali jsme se na to, že pokud musíme uspět nebo pokud chceme uspět, tak musíme hrát na 150% a já musím říct, že jsme nesmírně rádi, že jsme to utkání vyhráli za 2 body, protože samozřejmě v té tabulce nejsme úplně tak, jak si představujeme. Proto si myslím, že ty 2 body pro nás jsou strašně důležitý a já věřím, že teď se zase trošičku uklidníme a rozebereme si chyby a připravíme se na důležitý utkání v Pardubicích.